Ráda bych vás pozvala na Kravařský zámek, který už od 1.6. otvíráme veřejnosti a všem návštěvníkům a turistům, a to vždy od úterý do neděle. Můžete zhlédnout naši stálou zámeckou expozici, kde nahlédnete nejenom do života zámeckých pánů, ale také můžete nakouknout do alchymistické dílny, nebo se vám také otevřou dveře do pravěku. Celou zámeckou expozici jsme navíc ještě doplnili takovou doprovodnou výstavou historických hraček ze zámku a podzámčí. Po loňském roce, kdy tato doprovodná výstava sklidila opravdu velký úspěch, jsme se rozhodli tuto výstavu dále prodloužit a doplnit některé exponáty, takže nejen děti si přijdou na své. Co se týče ještě prohlídky zámku, tak opravdovým skvostem je návštěva kaple s barokní nástěnnou freskou Na nebevzetí Panny Marie. Tu můžete právě zhlédnout v rámci komentované prohlídky nebo zakoupit si zvlášť jenom vstupenku do této naší zámecké kaple. Na sezónu připravujeme řadu novinek. Po loňském roce opět budou připraveny na prázdniny speciální animační programy a naše animační pátky, takže máte se určitě na co těšit. Poslední novinkou, kterou vlastně zpříjemníme návštěvu našeho zámku, je otevření zámecké kavárny. Věříme, že dát si dobrou kávu s domácím zákuskem zpříjemní celý ten den a celý ten výlet na náš Kravařský zámek. A protože jsme nově otevřeli turistické informační centrum právě v prostorách zámku, zveme návštěvníky i zde, mohou si zde nakoupit širokou škálu různých upomínkových předmětů, suvenýrů nebo také publikací. Těšíme se na vaši návštěvu u nás na zámku v Kravařích a věříme, že prohlídka zámecké expozice vás rozhodně nebude nudit.